Přesně, musíš se u té hry bavit. No tak to je to jako, to jedno, neřešme to, já jsem, vole, takovej ublíženej teď. Já jsem ublíženej. Jak mám místo plus 13 v dia udělat plus 17? Asi musíš víc vyhrávat, nevím. Já dostávám minus 20 a plus 17, takže jedna hra do proma. Asi to ale dneska nestihneme dohrát, s tím, že ráno stávám. Ahoj, Snapy, býval jsem dvě sezóny Master na midu. Od doby, co tě sleduju, jsem začal hrát Yuzo s Champy jako ty. Hraješ a jsem stuck dia 2, těším se na srac. Myslíš, že když chceš hrát jeho, tak na to musíš mít příslušný papír? Dneska pak jedete. Vy jste snídali, vole, vtipnou kaši nebo co? Zahraj mástra, ej, no. Ne, kámo, ten čemp je fakt lobotomie. To fakt nechci hrát. Ne, nebudu hrát mástra, jo, fakt nechci. A navíc už tam vidím Kamil s Karmou, takže už teď vím, že to hrát nechci. Nepište všechny ty AP junglery, který hrát nechci. Když máme APčko na botu a APčko na midu, tak potřebujeme AD junglera. Kamil mi dá účko a Karma je support, takže se možná trochu rád, že dojdli. Asi akali teda, no. Ať máme něco agresivního do toho Korkyho, že jo? Třeba hrát APčko. A když bych vzal něco, jako je třeba Cassiopeia, tak by to bylo sice strašně hezký. A je to proti Korkymu dost v pohodě. Ale on tě ufarmí. Když hraješ Akali, tak sice z začátku fakt hodně brečíš, protože tě bude furt srát, furt poukovat a tak dále. Ale máš Duran Shield, máš Fleet Footwork, nemáš manu, necháš si Ignite a jakmile hitneš šestku, tak ho rozkrájíš. Ty vole, pozor, to je hipster, on má Electrocute. Ale tak jako co si budeme, tam hodně skvěšáků. Blbý je, že bude mít tempo nákup, páč má ten teleport, tak modleme, že to vygrídí. Evelyn Genghis z začátku nejsou tak moc nepříjemný, ale potřebuješ mít buď to Včko nebo Ečko. Jakmile ani jedno z toho nemáš, tak seš prdeli. Mě vyhovuje to, že teď Ferli bude poukovat a pušovat. Já myslím, že bych o životy nemusel mít úplně nutně strach, vzhledem k tomu, jaký mám itemy a runy. Akorát je dobrý nechytat ty fosforu z bomby od něj teda. Nějakýho miniona jsem už musel pustit. Není ten jungler náhodou autofilnutej? Jakože tohle byla Gripex 7 a Zemen, vole. On vyskočil a hodil do predikce kvéčko. Že to trefil, vole. No. Fuck. Chtěl jsem to tady opustit jak Jirka Král YouTube, ale bohužel, vole. Vypadá to, že ještě chvilku tady budu farmit. Nechápu, proč jsi někdo dobrovolně vracel. Teďka by mi to mělo nádherně víc. Pokud tady tohle on bude farmit pod věží a jakože dal... What the fuck? Šéfe, vole, to je nějaký sběratel, vole, do ranů, tohle kurva. To ti nebude fungovat dobře, pane. Okay, já jsem čekal, jestli už má flash. Já myslím, že už měl mít flash, ne? Každopádně dobrý gank od mýho týmu. Děkuju, pánové, jste moc hodní. Joink. On mi přišel denied od kanona. To je hajzl. Aha, tak to nebude velký. A já vám chtěl pomoct vyhrát linku. Just don't be AFK. XD. Bylo to velký. Dobrý den. Dej tu baráž. Nedáš? Dej ji do báze. Dej ji do bezpečí. To mě mohlo napadnout. Moje hloupost. Jsem divenul Korkyho pro 170 goldů, abych, vole, 300 odevzdal levelem. Matika, kámo, matika. 2 plus 2 is 4. A tak aspoň mám item. Korky už sám podle mě od sebe jenom tak jako nepůjde na linku. O, Eva tam běhá na Adama, jdem. Vole, čeho se tak bojíme? Vole, my jsme to? My jsme poserové. Ty pičo! Co ty seš za Gripexe, ale kámo? Vylez, kam? What the? Co děláš? Kam jdeš? Holy shit, ale co ty seš, vole, za Gripexe? Co to bylo za kick do tří lidí? Ten líto smurfino, ale festovně, ty vole, festovně. Chytni to, chytni tu Evu. Ale chytni Evu, vole. Já tady udělám bordel, vole. A už běžám, dělej, že dostáváš s tím nautilem. Chytni to, tak nic. Mám u sebe asi tak miliony, já půjdu přes báze a pak půjdu chytit Jorgeho. Vezmu Merkurky, já už běžám. What the fuck? OK. Tak nic, ono má package.
Škoda, doufal jsem, že ho stěnu trefit, abych mohl letět za ním. Ty hry jsou hrozně coin flip, buď chytneš lepší tým, anebo horší a neuděláš nic. Proto jsem Lolko přestal hrát. Kamaráde, pořád je to týmová hra. Tenhle faktor tam prostě je a bude. A toho se jen tak nezbavíš. Ale tím, že budeš mít pozitivní vliv na většinu zápasů, tak to znamená, že v celkovém součtu těch her, který odehraješ, tak jich díky tomu i většinu vyhraješ. Ale samozřejmě nejsou to šachy, kde seš jeden na jednoho. Sám říká, že je to týmová hra, ale většinu hry hraješ solo? Ano, máš naprostou pravdu. A to si většinou od solo lanera očekává, že bude hrát solo. Hraje spolu na botu jenom botlinka. Ale skvělá připomínka. Oh fuck, abych měl věžit do midu teďka. Damn, my jsme to intli. Tohle ta Kalista je fídla. A ne úplně málo. Inu dobrá. Duo hraje i enemy midlaner s junglí. Jo, to je pravda, když si hodně pomáhají. Třeba my teďka s Vísinem hrajeme taky docela dost spolu, když to tak nevypadá, protože on lítá po mapě a všechny fackuje, jo, tak je to trošku jiný vztah. Ale jako to, že jako midlaner zapušuješ mid a jdeš na sidelinku, není, že soluješ, vole. To není jako fotbal. Nesoluj, vole, přihraj. Ty musíš jít na tu sololinku, protože za prvé tu sololinku někdo musí bránit. A za druhé máš jak kdyby rozdefinovaný, kdo na jaké lince má být podle toho, kde musí fanlovat ty peníze, kde musí sbírat zlaťáky. Bez těch nemůžeš vyhrát. Ano, my s Vísinem máme vztah na dálku, takzvaně. My se sice moc nevidíme, ale myslíme jeden na druhýho. O, děkuju. A proto vedeš Marksmanu midlane farmu. Ha, když hraju třeba Zoe, tak se snažím nechodit na sideline, protože je lepší, když je na sideline si něco jako je Kaiza třeba, než když je tam Zoe, která má pick pressure. Ty pravidla jsou dost jiný, podle toho, kdo tam zrovna je. Vždycky ta hra prostě není úplně stejná. Okay, ten Ignite byl asi navíc. Nevím, jestli to chci flashovat, když je to jungler. Máme to! Fuck! Solo laner z pokers. Vidíš, ještě je spokojený, když tam cítl. Bavilo tě hrát LoL ligu? Hele, já jsem nikdy žádnou dlouhodobou ligu asi nehrál. V době, kdy jsem hrával já, tak liga nebyla standard. Jsem ho schválně chtěl nechat se přitáhnout, protože jsem na tom neviděl nic pro ně dobrýho, když skočí do toho pitu. Ten vole je malinko feedlej. Jo, trošku jo. On mezi tím, co běžel stopu na mid, tak omylem sebral 12 kilů. Hele, Korky na to play. Bude mít teleport, ale si není důvod to nějak moc víc řešit. U nás je důležitý, že tady vezmeme teďka věž. A budeme doufat, že naši teammates teď nechcípnou. Tam team fightí, já tu věž ale chtěl vzít. Můžu za něma kolapsovat, ale myslím si, že to zvládnou sami. Jsou fakt hodně feedlí. To nebudu riskovat. Mohl jsem zkusit nějaký playmake podvěží a pak dát stopoče, ale ona má 12 kilů, abyste si nemysleli, že jsem úplnej poser a ona je fakt fídla a má taťku v tanec, takže není to zas takovej tutoriálek pro mě. Okay, good, tady utečím, až do bezpečí. Ne, všichni koukám. Ono to je dle jedné starší statistiky, že 33% her je dopředu vyhraných, 33 prohraných a 33 her ovlivníš. Nestačil lůčko, chudák. Tak, výtečně, level 16 in the house, bohužel teda bude mít jako vraka, draka trošku, bude mít větráka, což ze všech draků potřebuješ asi nejmíň, ale tak, zrovna Akali to docela potěší ti větráci, ale samozřejmě lepší draci a jich spoustu, tady bychom měli brát raději top a nefajtit na tom midu. What? Raději použiju Ignite než účko, i když to je s otazníkem, no. Here we go, buddy. A jdeme finish. GG. Legege. Takže, honor jednoznačně pro Lísena, protože je to posranej smurf. A promo číslo 8274 může začít právě teď, vole. Já už ani nejsem schopnej počítat, kolikátý promo to je, podle mě třeba pátý nebo šestý. Neměl bys nějaký tipy, co stavit na Lissandru? Většinou stavím nejdřív botky a potom protobel. Ej, boty jsou takový, že někdy je stavíš dřív, někdy míň podle toho, jak se ti zrovna hodí do matchupu a jak ti vychází peníze. Ale nemělo by to být pravidlo. Dá se ještě na Akali stavit Relajka? Nedá. Nebo jako dále je zbytečná, že jo? Si myslíš o tom, že doktor Disrespect dostal permaban? Už jsem se k tomu vyjadřoval. Sorry, šéfe. Jdeš pozdě, vole. Pozdě, třeba o týden. Nesnáším proma. Každé promo mám trolls nebo AFK hráče. Ty vole. Tak to jako každý, že? We'll be right back.
club into a freak show.